Mně se kolikrát doma zdávalo totiž i o svobodě, víte? A když jsem tady přišel, tak jsem se obával, že jestli se mi právě i tohle nezdává. Sociální pracovnice, která mi sem tady pomohla, tak jsem se jí vždycky ujišťoval, jako jestli nespím. Jestli se mi to nezdá, tak mě vždycky ujistila, že ne. Tak takový byl vlastně můj pocit tady. Určitě, když uslyším Charita, tak je to něco z Charita Opava. Prostě je to kus mého života v Charitě Opava. V naší zahrádce je hezky, tra-la-la-la, v naší zahrádce je hezky, tra-la-la-la. Služba, problém nebo těžkost a potřeba prosit o pomoc, jako o požehnání. V naší zahrádce je hezky, tra-la-la-la, v naší zahrádce je hezky, tra-la-la-la. Charita je bezesporu jedním z nejvýznamnějších, respektive zcela nejvýznamnější, jak poskytovatel sociálních služeb, tak i zaměstnavatel v této oblasti. A to nejen tedy zaměstnavatel z hlediska pracovníků, ale i jako zaměstnavatel lidí s určitým druhem zdravotního postižení. Původně nebyla žádná myšlenka založit nějakou charitu. My jsme se scházeli s dalšími přítelkyněmi, ženy už dneska věku staršího. Modlili jsme se sestry Foldinovi. Vždycky přinesli nějakou novinku, co tamhle svatý otec, co tamhle se děje, jakým způsobem se zavádí u nás novinky z Vatikánského koncilu. Poznání z našeho světa přenášíme potom i do těch jakoby nadřazených věcí. Přejeme k vám štěstí, zdraví, vyčujem vám štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli zdaleka, zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše. Bože stvořiteli nebe i zem, dej ať toto vozidlo slouží těm, kdo je budou užít, aby oni sami mohli lépe a pohotově sloužit tobě a blížně. Dobrý den, tak jsem tady zase pro vás, jo? Vůbec jsem o té charitě nevěděla. Až jsem vlastně onemocněla, tak jsem se začínala zajímat, kde bych měla uplatnění. A charita mi poskytla tu možnost. Charita zaměstnává lidi se zdravotním postižením a jako lidi tady mají uplatnění. Jo, takže najdou každý to svoje, co mu jde, k čemu má předpoklady. Jo, někdo je třeba na šití, někdo na keramiku, někdo na kompletaci. Jo, tak různě, každý se tu najde. Letos už jdu do důchodu. Takže strašně mě to tady baví, líbí se mi to a bude mi i smutno, když budu na důchodě. To bylo v roce asi 87. V katolickém týdeníku se objevily takové malé zprávičky o tom, jak v Praze při farnosti svatého Salvátora věřící organizují takovou službu, říkají tomu služba křesťanské pomoci.
mají tam nástěnku a kasičku, ale hází se tam buď nabídky pomoci druhým, anebo žádosti o pomoc. Nás to nadchlo a já jsem začala, nemusela jsem moc přesvědčovat ty přítelkyně, že pojďme, toto by bylo úžasné dělat. Jde vidět, že lidi mají zájem pomoci druhým. Sami jsme to nečekali, je to prostě 15. ročník charitativního odpoledne s názvem Pomozte postiženým dětem a vytěžky do vlastně opavské charitě stacionáři Raveneček. První ročník 5700 korun, teďka jsme ve 14. ročníku docelili metu 3 milionů, takže jsme sami nečekali, kam se to pohne, ale jsme jenom rádi. Tak jako pokud zdraví dovolí a kamarádi, co mi v tom pomáhají, do toho půjdou, tak prostě tak, jak tady budeme, tak to chceme dělat. No. Terča je tady šťastná, je mezi svými, pracovníci jsou tady velice ličtí, mají obrovská srdce a tím, že je dcera spokojená, tak jsem spokojená i já. Vendulinka se minulý rok zhoršila, je na tom tak, že už má tracheostomickou kanilu udělanou. Dochází k tomu, že jí selhávají plíce a nemůže už Mraveneček navštěvovat. Proto jsme strašně rádi, že jednou za měsíc její kamarádi přijedou a můžeme udělat takové setkání. Protože s Charitou Opava spolupracujeme v rámci komunitního plánování na skupinách komunitního plánování a poskytujeme jim dotace z rozpočtu města, tak jsme se chtěli podívat, jak to teda v těch střediscích vypadá a s jakou cílovou skupinou oni pracují. Jsme na ředitelství Charity Opava. Tady nás čeká několik částí. Já bych vám jenom představil tenhle ten objekt. Je to objekt bývalého statku. Charita Opava to koupila kdysi dávno. To je to, co jsme zatím viděli, jsme byli v nájmu. Tohle to je první objekt, který je vlastnictví Charity Opava. Charita pro nás znamená značku kvality. Značku toho, že poskytují opravdu kvalitní a dobré služby a že je to pro ty klienty, pro které je poskytují opravdu prospěšné. Potřebné. Na mne třeba Charita působí tak, že kdybych byla občan s nějakým handicapem nebo s nějakým problémem, tak bych určitě neváhala a obrátila bych se na ně a věřila bych, že mi pomůžou. Jsou to lidé, kterým si myslím, že klienti mohou důvěřovat a jsou to odborníci. V naší zahrádce je hezky, tralalala, v naší zahrádce je hezky, tralalala. Přišel vlastně listopad a tehdy jsem se dostala do Říma na pouť a po cestě zpátky ve vlaku nám vyprávěli Olomoučáci, že oni už tu službu křesťanské pomoci taky mají v Olomouci. Že to tam mají u domu a že opravdu lidé se tam jako hlásí a něco dělají. Takže jsem dojela, řekla jsem to těm kamarádkám a běžela jsem nadšeně za panem děkanem. A on říká, no tak to zkuste, vyhlás to, že byste to chtěli dělat a uvidíme, jestli se ti někdo přihlásí. No, no tak, už ho vidím. A pak už mám jako... Já mám to trošku tady z Martina strach, víte, co tady... Takže já to musím tohle, tak, že jo. Já si myslím, že super akce, co jsme tady s basketbalovým klubem uspořádali, že vlastně nejdřív byli u nás a teďka nám oni ukazují, jak tady pracují a ty svoje stanoviště. Jsem si tady vyrobil svůj poštářek, nebo jehelníček, to tady říkají, takže já si myslím, že super. Kluci vidí, že opravdu ta nefalšovaná radost, že nás rádi vidí a zase pro nás je to zase poznání něčeho jiného a člověk si potom víc váží určitých věcí v životě a ty problémy, které řeší, jsou vlastně víceméně minimální. Já určitě jsem rád za to, že tady takové akce jsou. Přece jenom na ulici s takovými lidmi se nepotkáte, takže já si myslím, že tady tohle je úplně perfektní. No já myslím, že to určitě nekončíme tímhle setkáním, že to posuneme někam jinam. Těch pracovišť je daleko víc v Opavě, takže já si myslím, že i do těch Vaštoviček možná někdy zajedeme, nebo pozveme ty z Vaštoviček, takže to myslím, že ta spolupráce bude dál trvat i v příštím roce. Na první schůzku přišlo 15 lidí, kteří podepsali, že jsou ochotní aspoň 2 hodiny
týdně zcela zdarma a nezištně věnovat práci pro někoho, kdo to potřebuje. No a to byl začátek. Byla to myšlenka mé předchůdkyně, paní doktorky Exlerové, která měla v rodině někoho, kdo neviděl na jedno oko a navíc se ještě potom setkala s mladým člověkem, který byl nevidomý a nebylo zařízení pro něj, tak skončil někde v azylovém domě nebo v nějakém takovém zařízení. A to byl takový první impuls, aby Anička Exlerová začala pracovat s touhletou myšlenkou jakéhosi projektu pro nevidomé lidi. A přišla nabídka sester dominikánek k využití tohohle objektu a paní doktorka Exlerová se rozhodla, že tyhle ty dvě myšlenky spojí dokupy a vznikl projekt pro nevidomé a zrakově postižené lidi. První věc, kterou jsem se tady naučil a udělala mi velkou radost, že jsem si mohl udělat svůj první kafe. Potom jsem se tady vlastně naučil uklízení, to znamená vysávání, utírání podlahy nebo prachu, prát, rozstřídit si, že je to prádlo s takovou pomůckou, která se říká kolorino. V naší zahrádce je hezky, tralalala, v naší zahrádce je hezky, tralalala. Začínali jsme opravdu takovým tím mytím okem. Pomáhali jsme vystěhovat babičku, která šla do domova důchodců a nikdo nebyl, kdo by jí pomohl dát do pořádku její věci. Zháněly se léky nebo nějaké nedostatkové v té době ještě věci, které někdo potřeboval. Vždycky jednou týdně jsme se sešli, máme tady takové požadavky. Měli jsme na to obyčejný sešit školní, do kterého se to zapisovalo. Myslím, že se někde ztratil. Škoda. Mě to nebolí vůbec, když ležím. Tak ono je to v jiné pozici. Charita do České republiky donesla už vlastně třikrát v historii něco jako terénní službu. Bylo to v 30. letech, bylo to po druhé světové válce a bylo to po revoluci. Tenkrát to vznikl jako komplex domácí péče, ošetřovatelsko-pečovatelská služba. Dneska jsme v takových šuplíčkách, tak jsme museli rozdělit ošetřovatelskou službu zvlášť a pečovatelskou službu zvlášť. Ale je to tak, že Charita v České republice přinesla domácí péči. Ten terminus technicus domácí péče je velkým dílem Charity v České republice. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, bratře. Dobře. Zdravím. Jak se daří? Dobře. Jo, bolesti nejsou? Nejsou. No je to výborná spolupráce. Jsou přívětiví. Hodní jsou na mě, jako bez nich, nevím, jaké by to bylo, jaká by byla ta moje nemoc, stravitelná. Já už jsem hrál pro různé charity v různých částech a dozvěděl jsem se, že opavská charita je ta vůbec nejlepší, že vyhrála to celoroční kolo, tak je mi ctí, že mohu hrát dneska pro nejlepší charitu v republice. A teď si rozcvičíme hlasivky, to se dělá od nejnižšího tónu po nejvyšší a vypadá to takhle, říká se tomu houkačka. Tak jednou každé houkačku, tři a... Tak a je to, může začít. Projela motorka v naší zahrádce, v naší zahrádce je hezky, tralalala, v naší zahrádce je hezky, tralalala. V té charitě ten, kdo za tu charitu, za nějakou službu odpovídá a prosí Boha, aby do toho přišel a dává se, tak Pán Bůh s tím už potom udělá, co potřebuje. A to má být v charitě.